Asi mě štve to, že se o tom nedá moc mluvit v Čechách s Čechama. Že mi přijde, že ten alkohol, jak je normalizovaný, jak ho pijeme prostě hodně a často a přesně jako bereme ho vlastně jako pozitivní, jako národní památku, kulturní dědictví, cokoliv, co to pak bude na tom seznamu UNESCO, tak je vlastně hrozně těžký třeba říct, hele, a jaký ty máš vztah jako k alkoholu? Bez tohož, aby si ten člověk nemyslel, že napadáš nějaký jeho jako, ať už přesně kulturní smýšlení, nebo i jeho zdraví. To je asi za mě to, co je pro mě náročný, že chápu, že je to nejenom něco, co si člověk jako užívá, dělají to všichni kolem něj, ale že prostě ten alkohol je nějaká látka, která ovlivňuje prostě i to zdraví.